Dobrý den, dneska nejde po cenu své elektrika, všude je tma, je konec světa, někdo štěl planetu. Musíte se na to podívat, jak to tady je. Takže se pojďte podívat, jak to tady je. Ve školce je tma. Vidíte, všude okna, zhasnu to. Tma prostě, víš co. A teď se zeptáme pár občanů, co na to vlastně, no, zeptáme se jí. Co na to vy? A komu to jsme? To já se stáši! A jak budeme hrát na zvonkovou? To už není normální! Jak můžu zvonit ani? Ale může nejde elektrika! Co jsi to byla? Teďka budou nadávat, ale... Nem. Policajti mají svíčky. Ale nahlas, mluvte byle! Mluv nahlas! Halo? Nahlas! Já potřebuji elektrikáře! Kdy mi spadla elektrika? Ne, řekně si zvedaj vlasy, že půjde. A zvedaj se mi vlasy, teď na to chavita se tady. Já se bojím. Řekni, že potřebuješ plynáře. Potřebuji plynáře i. Do plynála by se porfouká. Řekni, že ti vlasy zlapadly. Já chodím ve vzduchu. To už není normální tady to. Ne.